Noční můra. Unesli tě před domem a pachatele nedopadli. Mami! Jestli máš divný pocit, jdi na policii. Tehdy mi nevěřili, tak proč by měli teď? Se vrací. Mámu zjevně zase unesli, protože jste ho poprvé nedopadli. Žádáme o pomoc s nalezením Evy Jonesové. Už to začali brát vážně. Prosím, pusťte mě! Já chci jít domů. Povědomí strachu. Premiéra v sobotu večer na Prima Love.